Budeme rozprávať československy dnes, už teda konečne, lebo už sme s osobou spoločný jeden rozhovor absolvovali a bol taký zvláštny zážitok, že sme sa rozprávali cez angličtinu. Martin, ty máš niekoľko vysvetlení a dokonca aj varovaní, ktoré si v minulosti prednášal na adresu ruskej politiky aj voči Ukrajine. A opýtam sa aj teba, ty si ako vnímal to, čo sa napokon stalo 24. februára, aj napriek tomu, že obrovské množstvo ľudí tvrdilo, že sa to vlastne nemôže stať. Bol si o tom presvedčený, že to nakoniec skončí tak, ako to skončilo, alebo teda začalo vlastne? Nech sa páči. Začnu jakoby trochu oklikou, ale jenom malou. Lidé se mě často ptají, co znamená to C v mé jménu. Nastal čas to prozradit. Když jsem to původně nevěděl, ale už to vím. Je to Kassandra. Je to ta strašná řecká věštkyně, která měla vždycky pravdu a nikdo jí nevěřil. A já jsem to říkal a psal a několik knih a furt v novinách a v rozhlase, až mě přestali zvát. Říkali, no jo, Putna ten přehání a on ty Rusy nemá rád. A nebudu jmenovat, kdo všechno říkal, vy to přeháníte a vy ty Rusy nemáte rád a vy jste rusofob a kde si, co si. A říkal, ale prdlajs, to není, že nemám rád. To je, že tomu rozumím víc než vy všichni ostatní a nemám o tom žádné iluze. Ale ten pocit, že sa staneš nakoniec Kassandrou, asi nebol úplne príjemný. Ne, je to jako veľmi hořká satisfakce to byla, takže 24. února, jak ste se ptal Oksany, kde byla, jsem byl v Malaze s okolností, tam pátraje po nějakých španělsko-židovských dějinách kvůli nějaké úplně jiné knížce, a v hotelu na malé televizi jako sledoval, jak se jako blíží a tu noc před tím, že teda Američani říkali, že je to pravděpodobně nevyhnutelné, takže jako vždycky ten jako první náraz, taková ta zpráva přece jenom se realizuje, jestli že jako to přece jako překvapí, že opravdu až jako teď, ale zároveň to bylo jako v logice toho celého a kdo kdy četl pořádně Dostojevského, pořádně, tak to tam všechno je. Protože Rusové věří, že jsou vyvolený národ. A problém je v tom, když jakýkoliv národ věří, že je vyvolený. Je málo tak velkých hříchů, jako věřit ve vyvolený národ. Jakýkoliv. Žádný národ není vyvolený. Byli vyvoleni pouze Židé, aby přijali Tóru, plus, jak věříme my křesťané, vyvolení proto, aby z jejich lůna vzal Ježíš Kristus. Na tom se s částí Židů neshodneme. A žádný jiný národ není vyvolený vůbec k ničemu. Martin, čo to znamená? Odkiaľ to pochádza, to presvedčenie ruské? Ale aj iné národy to majú, ale dnes, bohužiaľ, máme jeden veľký jadrový národ, ktorý uveril, že je vyvolený a pravidelne sa vyhráža použitím okrem zničujúcich konvenčných zbraní aj jadrovými zbraňami. Odkiaľ to pochádza v ruskom myslení? Kdybychom šli úplne do počátku, první, o kom to víme, tak jsou Peršané. Jo, v Perské říši byla to jako ta představa, že perský král není jako vládcové jiní, ale že je povolán vládnout světu. A tam vlastně vzniká ta představa, že král nosí na hlavě, ti perští králové nosili takový jako chochol, a že to je vlastně zviditelní té božské záře. A jako opravdu bez legrace. A potom všechny ty koruny, která je tady, že on, na svaté Martinu, ta uherská, svatoštěpánská a říšská koruna a ty svatozáře u svatých, to všechno jsou vlastně představy toho, že na někom spočívá prostě božské vyvolení, že prostě nebyl se si ho vyvolí, čili tam není žádná logika. Jo, tam je prostě víra, že jsem vyvolen. That's it. A všechny ostatní jaksi racionální zdůvodnění, ta jsou druhotná. Jo? Takže myslím, že Oksana už to tady taky říkala v nějaké podobě, ruská ideologie, ale jako jiné ideologie jsou flexibilní, postmoderní, fluidní, jak se někdy dneska mluví o gender fluidnosti. Co je, prosím vás, gender fluidnost ve srovnání s fluidností ruské ideologie? Jo?
jednou pravoslaví, potom marxismus, leninismus, potom zase pravoslaví, ale ty komunisty k tomu použijeme taky, na ty blbý Čechy a Slováky použijeme panslavismus, ale směrem na ty blbý Kazachy použijeme zase euroazianismus, je to úplně jedno. Jo? A napsal to Karel Havlíček Borovský před 150 lety ve chřtu svatého Vladimíra. Nám je pán Bůh jako pán Bůh, jenom když je nějaký, abychom s ním udrželi v respektu sedláky. A od té doby se nic nezměnilo. Martin, jako je možné, že poprvé jim to tak dlouho vydržalo? To je prvá otázka. A druhá otázka je, ako je možné, že im to stále funguje aj vnútorne na svoju mienku, ale dokonca, a môžeme o tom hneď začať hovoriť, zjavne to fascinuje veľké množstvo ľudí, napríklad aj v Čechách a na Slovensku. Dnes boli manifestácie, tu je tiež nejaká, videl som, že na Václavaku bola takisto. Ľudí, ktorí sa prechádzajú ešte aj 17. novembra s ruskými vlajkami, nosia na sebe trička s Putinom, nápisy spätnosť. Odkiaľ to... Jeho ukrajinské barvy dneska som to schválne vymodil žluto-modře. Odkiaľ to pochádza v našich krajinách? V našich krajinách za to môže Jan Kolár. Tento Čechoslovák par excellence, všichni jsme jaksi v nějakém smyslu jeho dědici a já jsem mu věnoval 2 roky života, kdy jsem psal komentář k celé slávě dceři, ke každému sonetu, těch 526 sonetů jeden za druhým, co to opravdu znamená, všechna ta polonesrozumitelná slova, jaksi kde se to opravdu bere. A Kolár, jak znám, prostě studoval v Jeně a byl tam přítomen manifestaci německých studentů na Wartburgu, když bylo 300. výročí reformace a oni tam volali, už nebuďme Bavoři, Švábové, Sasové, Prusové, buďme už jenom Němci. A Kolár se na to díval a říkal, to je dobrý nápad. Ja? A z pozice Slováku, samozřejmě, kteří jde prostě pod Tatrami, jaksi prostě perspektivy národního vývoje, neúplně růžové se zdálo. A říkal si, no tak to použijeme taky. A říkejme, už nejsme Slováci, ale jsme Slované, že jo, zní to stejně. A tím pádem, a vy Češi a Poláci, taky neříkejte, že jste Češi a Poláci a tak dále, ale jste všichni Slované. A ono se to nějakým způsobem ujalo. A teprve poté, co to Kolár vymyslel, někteří úředníci Mikuláše I. cara si řekli, a to je dobrý nápad. Mimo jiné, ve Slávě dceři také jsou sonety o ruských carech. Jeden je tam o tom, jak je Mikuláš I. úžasně humanistický a slovanský. To je ten, který že ho zničil, utopil v krvi polské povstání. To je ten, který zničil dekabristy, ten, co Puškina poslal do financí. Ten opravdu jako jeden ze Putinových pravzorů ve srovnání s Putinem, že je velmi soft. Ale řekli si jako, to je dobrý. A v zásadě, kdybych to řekl hodně ostře, dokud bude kdokoliv říkat, že Češi a Slováci jsou Slované, dokud tady Putin bude a jeho nástupci budou mít stále pole působnosti. Ne, nejsme žádní Slované. Naše jazyky jsou slovanské, ale to je lingvistika. Nic víc, tak jako prostě Norové, Švédi, Dánové a tak dále nemají nic společného, nejsou žádný společný národ, ale prostě jenom mají společný jako jazyk, nebo společné lingvistické kořeny, podobně jako Maďaři a Finové, nemají nic společného, kromě prostě ugrofinského jazyka, ještě Estonci samozřejmě, nemáme nic společného, kromě příbuzných jazyků. Neexistuje žádná slovanská mentalita, žádná slovenská religiozita, to jsou všechno keci, bullshit, propaganda, nejsme Slované, my jsme Češi, vy jste Slováci, všichni jsme Evropané. Tečka. Martin, si nerozmýšľal nikdy nad nejakými videami? Na Instagrame, na TikToku, takéže hravý panslavizmus, alebo... Jakmile se do ideí, jakmile jsou ideje podávány s humorem a hravě,
je to dobrý. Jakmile se s tím hrajeme, jakmile tam přijde ten vtip, nadsázka, ironie, v tom okamžiku to není toxické. Jo? To je podle toho poznáme bezpečně nějaké jakoby ideje od ideologie, že u ideí vždycky můžete si s nimi nějak jako hrát, převracet a říct, možná to tak vlastně jako není, jo, má to nějaký smysl pro humor, proto také jako náboženství, která nejsou ideologiemi, vždycky jsou schopná si dělat sami za sebe srandu. Jo, existuje, že jo, geniální židovský humor, ale je také katolický humor, velmi dobrý, nevím, jak moc se teda pěstuje na Slovensku, ale jako v českých zemích se říkají jako spousty geniálních vtipů, a nemyslím jenom tu farářovi a Fidorce, ale i takové jako... Jo, a jakmile není humor, tak je zlé, tak je ideologie. A všimněte si, v ruské literatuře téměř není humor, respektive humor je pouze v té literatuře, která je vždycky na hranici zakázanosti. V ruské undergroundové literatuře, tam je spousta humoru, jo? Ale většina těch humoristů, pokud žili ve 20. století, skončili na gulagu. No. Martin, vrátím se teraz k tej diskusi, která se tu tak sporadicky objavovala. Piata kolona ju velmi rada a často vyťahovala. Tak bylo to súčasťou tej strategie, alebo aj takej, možno aj presvedčenia dokonca, že veď predsa teraz nebudeme, keď začala vojna, kterou oni častokrát nechcú pomenovať, alebo nechcú pomenovať útočníka, tak čo budeme teraz robiť s tými ruskými spisovateľmi a že určite sa budú, boli tu aj petície, že aby sa nesťahovali. Neviem o tom, že by sa sťahoval Dostojevský, Tolstoj, ale je to polemika, ktorá sporadicky sa objavuje a sú to dokonca aj veľké zahraničné denníky. New York Times takisto mal také veľmi zvláštne texty o tom, že nemali by sme teraz akože haniť Dostojevského. Ty ako človek, ktorý sa roky venoval ruskej literatúre a štúdiu komparatívnej literatúry a aj si to prednášal, si čo o tomto zvláštnom spore myslíš, alebo takej tej prehnanej starostlivosti o osud Tolstého, Dostojevského a ďalších? Ruská literatura je jeden z, není jenom literatura, ruská literatura je opět jedna z ideologických zbraní ruského impéria. Ja? To neznamená, že by to, čemu se dohromady říká někdy Tolstoj a Dostojevský, se pak spojí do toho dvoulavého zvířete, takzvaný Tolstojevský, ne, že by tam nebylo jako řada skvostných věcí a poznatků a momentů, ale zároveň Tolstoj méně, Dostojevský více, je to prostě plné toho ideologického a jak si přesně toho potvrzování té vyvolenosti, toho jako, ach, my jsme Rusové, to je úžasné, z Ruska vzejde něco velkolepého. A speciálně Dostojevský točně je velmi toxický autor. A samozřejmě nezakazovat. Já jsem jistě proto, ať se prostě, je to otevřená společnost, ať se prostě jako čte cokoliv. Jo, ať se to čte s porozuměním, co tam opravdu je, jo, a ne s iluzemi, jo, a kdo skutečně četl prostě Bratry Karamazovy, tak jako ví, co je tam, jako co tam všechno, nemluví o deníku spisovatele, a jistě Idiot je jaksi překrásná postava kristovské figury, ale co tam je jaksi toxických řečí, například, že Západ je zkažený, říká Dostojevský, který většinu života žil pohodlně na Západě, v různých lázeňských městech, věnoval se gamblingu, ja? Podobně jako ruští emigranti 20. let, mnozí žili v Praze a v Paříži na útraty Masaryka nebo francouzské vlády a psali o tom, jak je ta Evropa zkažená a jak je Rusko skvělé. Ano, jo, prostě jsou tam také toxické věci. Tak jako říkáme, Heidegger je velký filozof a zapletl se s nacismem, Jung je velký filozof a zapletl se s nacismem, mluvme také o tom, že ruští spisovatelé 19. století se zapletli s ruským imperialismem, nemluví prostě autorech století 20. No ty jsi byl jeden z těch, který tu polemiku vlastně aj oživil, lebo si na túto tému napísal text, za ktorý si dosť schytal, to si pamätám, aj v Čechách. Ja som zvyklý. Aj na Slovensku. Tento pocit
nepremožiteľnosti a taká tá zvláštna vec v tej ruskej povahe, aj keď nemôžeme asi rozprávať o tom, že existujú nejaké kolektívne črty, ale možno existuje kolektívne nevedomie. A tento vzťah k Západu, ktorý si ty teraz spomenul, prídete do Nemecka, do kúpeľných miest, všade, Turgenev, Dostojevský, v Baden-Badene, v Paríži, v Biarritz, v Nice. Celé životy títo ľudia prežili a zdá sa, že tá súčasná klika, možno už chunta, vlastne žije takým istým štýlom. Odkiaľ toto v Rusku pochádza? Čo je to vlastne za taký zvláštny vzťah k Západu, z ktorého naozaj berú všetko, posielajú tam svoje deti, všetci tam chcú mať domy a majetky, ale zarábajú si na toto, na život na Západe si zarábajú jeho nenávisťou. Odkiaľ to pochádza táto vec? Odkud to pochází? Asi si myslím, do jisté míry už jsem to řekl, je to ten pocit jakoby té vyvolenosti, ale zároveň jako vědomí toho, že ta realita té vyvolenosti neodpovídá. Příznačně Rusové teď z Chersonu odvezli ostatky knížete Potěmkina, známého zakladatele Potěmkinových vesnic. Jsou také, už jsem také četl monografie o tom, že žádné Potěmkinovy vesnice nikdy nebyly a že si zlý Západ vymyslel pomluvu o Potěmkinových vesnicích. Byly samozřejmě. Takové to zvláštní, že jako sice vidíme, jak vypadá realita, ale zároveň říkám, že prostě pravda, kterou chci vidět, je jiná. Čili to, že se v Sovětském svazu zrodil socialistický realismus, není náhoda. Jo? To, že socialistický realismus není běžný realismus nějakého Balzaka, Zoli, Dickense, kteří prostě popisují svět, jak je, svojí vlastní zemi, tak, jak je, se všemi prostě jako hnusy. A to v Rusku taky je, jo, ten Turgenev, to už je jiná, Gončarov velmi jaksi drsně popisují, co se v Rusku děje. Ale tihleti, jaksi věřící v ruskou ideu, říkají, my chceme, aby to bylo jiné, chceme, aby svět nás viděl jinak a nechceme prostě žít v té, jako v té realitě. To je jako zvláštní dvojznač. A nebudeme to ukazovat. Ještě to podstatné, jak zvláště potom v tom byli mistři bolševici, když do Ruska zvali Romana Rolanda, A.G. Wellse a takovou tu západní spisovatelskou liberální elitu a předváděli jim ty Potěmkinovy vesnice a oni tomu věřili. Říkali, no tak, aha, tak tady jako všichni jsou šťastní, to je dobrý, že za rohem bylo vězení. Říkali, to je hezký tady v tom Rusku. A psali, a to nebyli komunisti, jo, to byli prostě liberální západňané. Jediný André Žid to prokoukl, ta knížka je velmi nevinná, jo, kde jako říká, no to není úplně všechno, neviděl gulag, jo, nepopsal gulag. Ale celá liberální, levicová, západní společnost se sesypala, André Žid hání Sovětský svaz, skálí na Rusko, nepochopil tu velikou ideu komunismu. To je to tež. Jo? Lidé, kteří tam jako nebyli, nebo tam viděli, co, jako, viděli to, co chtěli vidět, vždycky sesypou na někoho a říká, není to pravda, je to lež. Je to lež. A kdo kdy Rusko viděl, tak ví, že prostě řeč o jako šťastném, blahobytném Rusku prostě je lež. Ano, jistě jsou tam lidé, kteří žijí blahobytně. Ano, ale ty nůžky jsou mnohem víc rozevřené, než kdekoliv prostě v Evropě, nebo i kdekoliv, nebo i v Americe. Martin, ty často... Často vo svojich prácach hľadáš aj také predobrazy v náboženských spôsoboch myslenia, snažíš sa religiozitou vysvetľovať niektoré aj psychologické, aj spoločenské paterny. Pýtal som sa na to, na ten zvláštny rozkol vo vnímaní vlastného života, reality a zároveň akoby také čudnej schizofrénie ruskej, ktorú stále vidíme preto, lebo má to nejaký súvis vlastne s pôvodom v ortodoxii? Má ortodoxia nejaký špecifický vzťah k realite, ktorý sa, alebo vnímaniu skutočnosti, ktorý sa líši od nášho vnímania skutočnosti? Myslím, že problém je spíš v tom, že pravoslaví neprošlo modernitou. Pravoslaví neprošlo modernizací.
což jo, reformace je sama, jaksi protestantská reformace je sama prostě plodem novověku a i katolicismus, přestože sám mnohem říká, že je stále tradiční, stále stejný, ne, prošel za ta staletí mnohými vlnami reform, poslední byl druhý vatikánský koncil a prochází a stále bude procházet, pokud ne umře. A nebudu tady jmenovat žádná jména slovenských kleriků, která teď mám právě na mysli. A problém je, že ortodoxie tímto neprošla, protože ve východní Evropě ta modernizace, to osvícenství nikdy nenastalo. Takže pokud jako nacházíme zajímavé pravoslavné autory, hluboké, mystické, intelektuální, povzbudivé, je to ta malinkatá menšina, která prošla tou modernitou díky svým vlastním životům a jsou to většinou ti, kteří žili v Paříži nebo v New Yorku, je to Berďájev a Bulgakov a Vyšeslavcev a jako všichni autoři 20. století jako jsou zajímaví, ale ti nežili v Rusku, ti žili v Paříži nebo v Americe a byli konfrontováni. Jo, s tou úplně jinou skutečností. Jo, ti, co byli v Paříži, chodili k Maritainovi na katolické sedánky. Jo, ti, co byli v Americe, zažili tu americkou realitu a promysleli tu ortodoxii znova. Čili jako jsou zajímaví pravoslavní autoři samozřejmě, ale to není typické. Běžná ortodoxie je prostě předmoderní náboženství, jaksi které... já to chci říct nějak hodně slušně. Ale ti to nejde velmi. Věří všemu, co se, co jim pan farář řekl, nebo co se tak jako povídá. A když mi řeknete, že jako to ale neodpovídá historické realitě, není to úplně pravda, v Bibli to není, řeknou, vy jste západní, zkažení, nevěřící, musíte mít tu víru, to znamená věřit každý blbosti. Ale to není víra, to je pověra. Častokrát si sa venoval aj takým okrajovým regiónom západu, ktoré sa dnes nachádzajú vlastne na Ukrajine. Podolie, Bukovina, spomínaš ich vo svojich textoch, Zakarpatská Ukrajina v podstate, ktorá bola, nechcem nikoho provokovať, ale podľa mňa Dimeši si zaslúži, Československa. A venuješ pozornosť tej špecifickej kultúre, ktorá tam vznikala. Ona má židovský pôvod, exilový pôvod, veľmi taký kozmopolitný. Máš pocit, že keď táto vojna skončí, budeme konečne viac pozornosti venovať týmto regiónom, ktoré sú naozaj kúsok za našou hranicou a je až vlastne šokujúce, ako aj úplne hraničné krajiny, ako Slovensko, Polsko síce možno viac, ale my teda určite sme vlastne dosť, my sme si to dosť nevšímali, čo sa tam deje v skutočnosti. Takhle, prvotní, abychom si, jak si vůbec, aby se udržela trvale ta pozornost pro Ukrajinu jako takovou. Jo, protože zažili jsme už v našich životech dvě vlny zájmu o Ukrajinu vždycky po revoluci. Jo, nejdřív byla pomerančová revoluce, jak se jmenuje, oranžová revoluce, potom byl Majdan 2014 a vždycky byla vlna překládání ukrajinské literatury, zájmu o slovenskou literaturu, ukrajinskou literaturu, že byl měsíc autorského čtení, taková vlna překládání a potom prostě po roce dvou zase jako trošku uvadla a jak se vyjevovalo, jak ta Ukrajina je složitá, tak to samozřejmě jako lidi přestávalo bavit a věnovalo se jako jiným věcem. Teď už je to po třetí, řekl bychom k postě nejsvětější trojice, prostě třetí ukrajinská, jaksi třetí ukrajinský boj za svobodu. Tak doufám, že teď už doopravdy, že se prostě definitivně vynořila z toho obecného vnímání, že tam, kde si na východě,
Jo? Není to tam, kde jsi na východě. Je to Ukrajina, Ukrajina, která není Rusko a která je zároveň, ano, strašně složitá sama, protože jiná je Zakarpatská, jiná je Halič, jiný je Krym, jiná je pravobřežní, levobřežní, jiné je to kozácké a jednou jeden český filozof, nebudu ho jmenovat, říká, Ukrajina to vůbec neexistuje. Ukrajina, je to všude úplně jiný, že prostě jako Bukovina je úplně jiná, než jako tam na východě. Říká, no ano, samozřejmě, ano, je to velká evropská země s mnoha tradicemi, stejně jako v Itálii, kdy dotyčný filozof působil na jedné univerzitě nejmenované, je úplně jiné Benátsko, než Neapolsko, než Sicílie. Mluví se tam dost jinými dialekty. Benátčan se Sicilanem si skoro nerozumí. A stále je to Itálie, protože má vůli být společnou Itálií. Sakra Ukrajina má vůli být společnou, prostě jako společnou zemí. A to, že tady nějak, prostě jako zmiňujeme ty židovské věci, tak je jako strašně zvláštní věc, jak dějiny se můžou posunout. Jo, jistě v minulosti ukrajinské dějiny často byly v konfliktu s dějinami židovskými. Jo, kdyby se na postavě Bohdana Chmelnického sešli ukrajinský historik a izraelský historik, budou mít na to hodně jiný názor. Jo? A přesto dneska vidíme, že Ukrajina v rámci sebereflexe vlastních dějin říká ano, a je to židovské, co se tady dělo, to je ten chasidismus, který vznikl na Ukrajině z velké části, je součástí našich dějin a my se k němu také hrdě hlásíme. A to je zdravý, to je zdravé vlastenectví, ne nacionalismus, protože nestotožňuje národ ani s jazykem, ani s náboženstvím, ale zvědomím toho, jako kdo všechno tady byl, to všechno bereme jako součást našeho dědictví, hlásíme se k tomu, staráme se o to, podobně jako se hlásíme ke všem těm, kteří jsou v zahraničí, což víme, že je obrovská ukrajinská diaspora ve Spojených státech, v Kanadě, jo? A toto prolínání, to zemské vlastenectví, naopak vztah těm, kteří jsou stejného jazyka, ale žijí jinde, čím víc prolínání, čím víc propojení, tím lépe. Jo? Čím více naruší taková ta jednoduchost, prostě národ je tady. Národ má tento jazyk, národ má toto náboženství, tečka. Jo? Ne, jak tohle to je jednoduchý a nepravdivý obraz světa. Když jsem tady dopoledne chodil po nábřeží a různě. Mimo jiné jsem si všimnul pomníka Martina Rázuse. Vlastně nevím, kdy přesně, minule jsem si ho nevšiml, to je jedno, prostě teď jsem si ho všiml. Rázus, což je prostě velká československá postava zase. A jednoznačně pozitivní. A ten citát, co tam vybrali, ten se jim teda fakt moc nepoved. Že tam stojí, že jako základ je ta rodina a nad ní je ten národ a nad ní je to lidstvo. Říká, no, tak jednoduché to není. Jo? Je to složitější. Vazby mezi lidmi prostě jsou složitější. Rodiny takové, rodiny onaké, národy, komunity, mezinárodní identity. Jo? A nakonec, a pak ten Rázus má pravdu, a pak je to lidstvo. Ale nejdřív je jednotlivá lidská duše. Jo? Kážu, pardon, já už skončím. Ale... Už budeme, ale ještě mám poslednou otázku. Já se omlouvám. Pardon. Měl jsem teď, jo. A jdem ještě si jmenu, chvilička pro reklamu. My jsme v Praze začali cyklus, který se jmenuje Nekostel a v prostoru, který je ještě divočejší než tenhle, ten v Rock Café, máme každý týden s takovou partou kazatelů různá kázání přesně pro lidi, co běžně do kostela nechodí. A to jsou také jam session, iba, hej, kazatelské. Trošičku. Jasně. Někdy tam hraje klezmer, někdy jazz, někdy rock, něco. A byly jako regulární kázání, nebiblické texty. A já jsem začal kázání proti křesťanským hodnotám. A měl jsem první kázání proti rodině, potom kázání proti národu, budu pokračovat kázáním proti tradici a potom všem, co se říká, že to jsou křesťanské hodnoty, hej, ale pojďte se podívat, co o tom Ježíš opravdu říká. Nic dost jiného než páteři. Posledná otázka, aby jsme nevytvárali skos.
My častokrát na fóre každý rok rozprávame o tom, akým spôsobom Stredná Európa funguje, nefunguje, či iba politickým konštrukcom, dočasným, alebo možno iba literárnym štýlom. Nie je to celé vyjasnené. Zmení sa niečo v našom myslení stredoeurópskom, typickom, pod vplyvom ruskej vojny na Ukrajine? Ideou střední Evropy na dlouhou dobu zabil Orbán, protože se prokázal a stal prokazovat Putinovou prostitutkou. Jakékoliv úvahy pokračování Vyšegrádu jsou zbytečné. Dokud prostě Maďarsko se nezbaví Orbána, je nesmysl o čemkoliv dalším hovořit. Jo? Jakékoliv řeči o střední Evropě, do té doby, než Orbán půjde tam, kam patří. Pak se bavme dál. Tak jsme to stihli. Profesor Martin Kassandra Putna, ako som vysvetlil svoje tajomstvo. Jeho najnovšiu knihu môžete kúpiť aj vzadu v Artfore. Ja iba pripomeniem a srdečne pozývam zajtra o 6:00 v Bratislavskom Artfore na Kozej knižku uvedieme, kde sa budeme už venovať čisto židovsko-stredoeurópskej literárnej, poetickej tradícii. Ďakujem pekne. Program hneď pokračuje.